Asi další videjka, dneska tady další videjko z Bendy and Ink Machine a dneska pokračujeme přesně kde jsme skončili minule, a to konkrétně tady po té obří bitvě, co jsme tady svedli tady s Tomem, který se teda konečně už přidal na naší stranu, a tady s Alice. Takže jenom počkej lidi, čušte na to, to jsem vám chtěl minule ukázat, ale jak si, nevím, jestli jste si to právě všimli, čušte na to, ona má nad sebou prostě svatozář, takže opravdu je andílek. Už jen kvůli tomu, jak se chová. Chová se úplně jakože hodně, hodně hezky k nám, takhle se k nám chová. Takže jo, a co Tom? Ten evidentně nic, teda jakože, sorry, mně furt přijde, že to je prostě ten Boris, který má akorát jenom jakože takovou robotickou upravenou ruku, protože mu ji asi někdo zmezačil, předpokládám, že asi Bendy, ale... Jako, oba dva jsou teď už na mě hodný, což já jsem rád, mám teda další dva společníky, které mi budou pomáhat, což je pecka. Takže asi tak, pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, a když tady bude třeba 500 lajků, bude to vážně pecka, budu spokojený. Vy budete spokojení taky, protože to není další díl a uvidíme, jak to napadne. Jsem hodně zvědavej, jestli dnešní díl to skončí. Tu hru, a nebo jestli tenhle ten dnešní díl ještě nebude poslední, ještě uvidíme, jak to dopadne do hajzlu. What? Tak jako tohle to jsem jakože nečekal, no, jakože najednou prostě se propadnem, nebo jako jo, mohl jsem to čekat, protože přece jenom tam byla taková úzká ulička, která prostě jasně značila to, že hej, tady se prostě propadneš, kámo. Takže, jo, pecka. A hlavně nemám sekeru zase, děláte si ze mě legraci. Tohle to už fakt jako není fair, počkej. Co je napsáno? It's inside the vault, je to v trezoru. Začínám se bát, ty kráso. Proč tady zase mám nějakou hudbu do háje? To fakt není moc dobrý. Dobře, takže co tady máme nakreslený, jo? Mám tady něco napsaný, jo? Ale není tady napsaný vůbec nic, jo? Což už je docela jakože samo o sobě do skrýpy. Vůbec nic tu není. Co můžeme dělat? Můžeme dělat tady, vytvářet nějaký věci. Ty nebem tady budem skládat nějaký trubky do háje. Tady nemůže mít, tak uvidíme, no. To vypadá to hodně zajímavé, to byl nějaký puzzle na 100%, ale můžeme se schovat. To se mi moc nelíbí, takže tady něco bude. OK. Jo, takže chybějí nám tři části. Chybí nám nějaká spojka takhle všech tří trubek, pak jedna takhle dlouhá a jedna zahnutá. Jo. Teďka jenom kde to získat. Počkej, ale tak tady je toho inku nějak hodně, ne? Vidíte to sami? Jak ten ink tam je totálně až do poloviny prostě, že já bych se tam ani sám jako, že bych tam nemohl bejt. Thomas Connor. A. Je, ten Boris tam malej. A je top. A. Fakt ani nepotřebuji vědět, co tam on teďko on žvatla. No já teda bych se přiznal tak jako, že vůbec nevím, kde máme sebrat ten ink, který by nám to tady měl jako vytvořit, jo. To fakt jako... Vůbec jako, že nevím, vůbec jako to nějak nefunguje. A potom se budeme moct sem asi dostat do toho administration, no. Něco tady? Tamhle bychom možná mohli něco zmáčknout. Vidíte to sami. Že nevím, jak se tam přes to mám jakože dostat, to asi se ani tak nedostanem. Aha, teďko už to jde. You better get overtime for this. Punching in. Back to the old grind. Aha, furt říká jedny a ty samý věci. OK. Tohle zapnem. Jo. Administration se nám otvírá, nezapíná, otvírá. Děláš si legraci. Však já nemám čím je fajtit boha.
To není jako moc dobrý dohájek, když jako tady máte prostě cápky. Aha, tady máme lidi ten vault. Doháje. To není moc dobrý. Krása, ok. Procházíte další cápek. OK. Tady máme důvěřovat lídrovi, což je on. Joey Drew. Co je tady? Další něco. So it turns out it's my lucky day. I got to cleaning some of the offices around 2 a.m. last night. And what do you think I find on one of the chairs? A big freaking chocolate cake, just sitting there, practically yelling my name. You know, I work hard. I earn my pay, every darn dollar. But you know what this company's missing? Little better fitting points. And this here cake? It's a point. Hopefully no one finds out what I've done. Because if they did, I can tell you what would happen. I'm out of here. Viděl jste ho, jak tam prošel? A že si mě nevšim? Not these guys again. I better stay out of sight. No, budu se radši držet dál, to máš pravdu, no. Do háje. Proč tady jsou ale samý tyhle ty, ne že knížky, tyhle ty přehrávače, já to přehrávat nechci, já to mě to nezajímá. Já jsem tomu nikdy nevěnoval žádnou pointu, ale prostě ho to tady je, asi si to mám prostě poslechnout, no. Okay. Tam že byly asi nějaký hádky mezi nějakýma těma lidmama. Já vím, že tady v těch místnostech, že já se můžu jakože schovávat před nima, no. To je všechno fajn, ale... Já bych hlavně potřeboval nějakou zbraň, víte co? By bylo pro mě asi nejdůležitější teďko momentálně. A mě nechápu, co já tady mám furt hledat. Ty vůbec nic není! OK, Bendy. A Office of Joey Drew. Joey Drew's Studios. Oh. Teď jdem si to poslechnout. I know how much this part means to you, Susie. Alice means a lot to me too. Gosh, all of my characters do. In fact, I'll let you in on a little secret. I too really believe my characters are more than just drawings. They're alive. They're part of us. And I want people to know them as well as I do. I want people to be able to shake their hand, spend an afternoon with them, love them. Susie, I'll be straight. I'm putting together a small project, a little ceremony. Works. A lot of dreams will come true. And I want you to be a part of it. I want you to bring Alice to life once again. What do you say? Aha. No prostě Joey chtěl prostě zařídit to, aby si mohli prostě lidi potřást rukou se svýma oblíbenýma těma charakterama prostě ze svých pohádek animovaných. A tak evidentně prostě stvořil nějaký podělaný ink machine, který prostě přivedl k životu. Ale dopadlo to, jak to dopadlo, že?
špatně. No ano. Takže jako pecka. Tady taky nic, ok. No, takže alespoň už vím, kam mám momentálně jakože zajít, abych získal tady tu temnou hmotu. Abych z toho mohl vytvořit ty trubky, jo? Takže to je pecka, aspoň jednu věc máme. Můžu tady tudy procházet? Nice, můžu. Sakra, už se ztrácím. Vůbec nevím, kde jsem. Oh-oh. Do háje. Nesmí mě vidět. Doufám, že mě teďko neuvidí. Protože on jde teďko proti mě do háje. Dobrý, nevidí mě. Jdu v pohodě. Oh, zrháme. OK. Já osobně fakt jako nevím. Jo, tady to je. Tady je ten vchod. Odsud my jsme teď momentálně přišli. Pecka. Tak, jdeme teda vytvořit první trubku, jo. Šup. Zatoč s tím. Co dostanem? A. Ne. Ne. Vážně podělaný Bendy se tady bude objevovat. Jdu dovnitř. Toto nemám zapotřebí, ty krásu. Já nechci tady podělanýho Bendyho. Chvilku počkám, jestli se to náhodou nestratí. A! Ztratilo. Uf. Jsem rád, ty krásu, protože já fakt jako nemám rád tyhle ty jumpskyry s tím Bendym. Fakt ne. Fakt tohoto já rád nemám. Dobře. Jdeme teda zpátky. Musíme teda zase nějak se dostat přes tady tyhle ty cápky. Jelikož tady už jsem měl takovou jakože zkratku, takže to tady vezmeme zkratkou. Pokud se mi teda ta zkratka povede. Bo někudy tudy, že jo? Pokud se nemýlím. Teďko bude, víte, že jo? No, tam je, tak počkejte, já si tady počkám. A až oni to přejdou, tak potom teprve půjdeme, jo? Nice, už je teda dál. Jdeme rychle pro další, tuhletu srajdu. Vůbec totálně nevím, co to je, prostě nějaký živej ink, který my můžeme přetvořit, že jo? Jenom teďko akorát musíme jít tu cestu, já musím momentálně teďko za ním, to je nejhorší. Že ještě si mě všimne, ty kráso. Tady, v podstatě já myslím, že tady můžu zahnout doleva a můžeme už někam jít. Jo, pecka, můžu tady teďko vzít rychle. What? Do hajzlu. Tak teď jsem se tak jak sviň. Ne, že ne. On jde furt za mnou, že jo? Já ho slyším, on jde furt za mnou. Prostě jdem. Easy. Utíkáme. Na 100% tady bude další cápek, víte, že jo? Jako kdybych to neříkal! Zdrhej! Aaaa, bože! Kamo, zdrhej, vlesej do toho! Boj vážně, že jako, my za tebou nemůžem! Prostě, my za toho nemůžem, no tak ahoj, měj se! To mě vážně takhle jakože nechaj, jo. No tak to jsem teda jakože nečekal, že mě takhle jako nechaj, no. Ale dobrý, v tom případě já jdu vytvořit teda další věc. Vytvoříme tentokrát, my máme, počkat, co my máme, já to tam jdu teďko hodit, jo, do toho voltu. Já vůbec nevím, co jsme teďko vytvořili předtím. Hodíme to tam. Hej, počkej. Find the missing pipes, a já mám takový dojem, že my jsme předtím sebrali takovou tu zahnutou. Takže my bychom tentokrát mohli vytvořit. Počkejte chvilku. Tuhle tu mi nechcem. Tuhle tu mi potřebujeme. Takže tuhle tu já určitě udělám. Nice. A podle mě teďko už potřebujeme jenom tuhle, ale já teďko nevím, jestli my jsme ji náhodou nevytvořili předtím. Protože jestli jsme ji vytvořili předtím, tak
jakože ryb, protože jako bysme ji vytvořili znova zase, že jo. Uvidíme, jak to dopadne, no. Takže počkat, můžu tam dát? By bylo fakt jako nejlepší, kdybych... A! Nice! Nice! A teďko aha! Takže zahnutou nemáme. Tuhle tu zahnutou teda musíme teda vytvořit, já se tam rovnou navolím, hele, další cápek tam prochází. Rovnou to tady navolím. Ať teda se potom jakože nezmýlím a máme to, takže jdeme znova do tady těch katakomb. Kde mě tady honí takhle ty hnusáci. Možná jako nejlepší by bylo, kdybych prostě to tady jednoduše prostě proběhnul a neřešil to, protože prostě to jenom vezmu a utíkám dál, jo. Možná by to bylo jako easy, no. Hele, čušte to, vemu to. Top. A no, jdeme dál, hej, běžíme prostě. A když za náma cápek poběží nějaký, tak... Jako ryb, no, ale tak jako nedá se nic dělat. Prostě já si věřím, že to dám. Čiže to tady zahneme doleva. Aha, ale další cápek tady tam se belha, ale tentokrát mě nedá. Je to v pohodě, lidi, jo. Je to v cajku. Čus, vytvoříme trubku a budem to mít. Top. Máme to. Máme poslední trubku. Jdeme to dát do toho film Voltu a uvidíme. Uvidíme, co se bude dít teďko, lidi. Dost mě to zajímá, co se teďko stane. Aha! Jo! My už můžeme projít tady tudy. Mám tady achievement Pipes and Problems. Jo! A tohle je ten trezor. The demon has taken it. Aha. Démon to sebral. By mě teda jakože celkem zajímalo, co ten démon sebral. Protože já vůbec jakože nevím, co tady jako mělo být. Počkej, mám to napsáno Search the Vault. Máme teda prohledat ten trezor. Co to jako mělo být? A co je tady v tom? Looks like whatever was here was taken long ago. A už jsou tady zpátky. How did you get down here? It pays to carry a rope. You should try it. Look, I know where we have to go, but it's not going to be pleasant. The Ink Demon has something that we need. I'm going after him. You want to go to his lair? Are you crazy? That's death. That's where the trail seems to lead. Well, it's probably close by. Probably through that door. But it won't be easy to open. I'll need three gears, a crowbar, some kind of counterbalance. Well, that works too. I guess. Tak to bylo docela dost vtipný, jak on tam prostě k tomu přiběhá, BUM! Je to otevřený. To bylo fakt jako hodně dobrý. Lidi, ale já myslím, že pro dnešní videjku to asi bude stačit, že jsme udělali další jakože takový větší part jsme udělali, nebo to dneska dělat nějaký extra dlouhý. Z toho důvodu, že já nevím, co se bude dít teďko. Jestli je možný, že teďko na chvilku tady bude nějaký boss battle, který se prodlouží k nějaký další 20 minut nebo ne. A tím pádem vy byste věděli, co bude v dalším dílu, to já bych prostě nechtěl, že jo. Takže hej, v příštím díle půjdeme teda po Bendym. A půjdeme ho zbít, půjdeme mu sebrat nějakou tu věc, kterou my teda asi potřebujeme k tomu, aby jsme unikli. A bude to hodně zajímavý. Těším se na to. A zatím jsem rád, že tam nejsou takový velký jumpscary, ale hlavně taky jsem rád, že máme kamarády konečně. Díky bohu, už mám kamarády. OK, my se uvidíme někdy příště, lidi, a mějte se. Tak jo, čus!